Slibovala jsem vám minulý týden, že dnešní téma bude na vražednou mysl možná trošku netradiční a hodně těžké téma. Na druhou stranu zhodnotila jsem, že je důležité se i o takových věcech bavit a bohužel to do tématu vražedné mysli, to znamená do tématu kriminálních živlů, patří rozhodně víc, než bychom chtěli. Budeme se bavit o dětské klinice, ale měla bych použít uvozovky, protože dětská klinika je velmi zavádějící název. Am Spiegelgrund, která figurovala jako místo, kde se třídili, kategorizovali a bohužel hlavně týrali i zabíjeli děti. A to v rámci nacistické propagandy a celého toho jejich nápadu s tím, že rasa musí být čistá a že jakýkoliv ariec musí být nejen ariec, ale musí být i mentálně vyspělí, nesmí mít žádné genetické vady, žádné fyzické vady, musí být velice inteligentní a podobně. Takže je to vlastně součástí toho velikého kolosu koncentračních táborů, pracovních táborů i těchto klinik, které se na první pohled zdály jako místa, které jsou pro ty děti dobré, protože se tam ty děti snaží vzdělávat a snaží se jim pomoci. Na druhou stranu, drtivá většina rodičů, od kterých tyto děti odešly, už nikdy děti neviděly živé. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Dnes tady takové docela těžké téma a já doufám, že ho dokážu popsat tak, aby to bylo na úrovni a hlavně, aby jsme se dozvěděli všechny informace, které potřebujeme. Je to opravdu těžké pro mě na vysvětlování, ne kvůli tomu, že by tam byly informace, kterým nerozumím, ale hlavně kvůli tomu celému tématu. Jakékoliv násilí, které se děje na dětech, je pro mě hrozně těžké. Takže jestli to bude chvílemi vypadat, že jsem taková úplně jako konsternovaná nebo mimo mísu, tak je to právě kvůli tomu. Ale proto tady mám před sebou jako obvykle počítač s dokumentem, abych se držela té z kostry a abych někam nezabíhala, kam bych neměla. Takže dnes to nebude klasický životopis, co se stalo předtím, co se stalo poté, soud a podobně, ale podíváme se na to trošičku z obecnějšího hlediska. Klinika Am Spiegelgrund byla dětskou nemocnicí. Ono je to upřímně poměrně dost velké území, které se skládá hned z několika velkých budov, takže není to, musíte si představit jako jednu jedinou budovu, ale opravdu celé takové sídliště. Tato klinika byla používaná velmi dlouhou dobu v Rakousku, mnohem dříve, než Hitler nastoupil a začal vymýšlet tyto hrozná zvěrstva. Ještě předtím, než zde byla právě založena tato klinika, dětská klinika a dětské centrum, dětská nemocnice, dětský ústav, jak si to chcete pojmenovat, tak toto místo bylo používáno dávno předtím pro léčení mentálně postižených dospělých lidí, po případě samozřejmě tam byly uschování takový ti problémový dospělí. Ale teprve právě s nástupem Hitlera a se sepsání jeho dopisu, kdy víceméně dal zelenou těmto, oni to nazvali eutanázií. Během této eutanázie zde bylo zabito 789 pacientů. To číslo může být klidně ještě vyšší, protože tohleto číslo je na základě všech vykopaných ostatků na místním hřbitově. A vzhledem k tomu, že postupem času se tam nachází více a více ostatků, dejme tomu, budeme pohybovat se v těch 800 pacientech. Klinika, možná budete překvapení, funguje stále. No, samozřejmě už ne, doufám, už ne na této úrovni, je to moderní klinika. Mezi lety 1940 a 1945 to tedy byla klinika Am Spiegelgrund, která byla součást psychiatrické léčebny Am Steinhof. Později se tato klinika přejmenovala na kliniku Otto Wagnera a od roku 2020 je znovu přejmenovaná na kliniku Penzig. Děti, které se dostaly do této kliniky, byly z drtivé většiny ne z rodin. Velmi málo bylo rodičů, kteří poslali své dítě do této kliniky, aby bylo léčeno. A pokud se tak stalo, tak
opravdu upřímně rodiče a rodina tohoto dítěte si opravdu mysleli, že zde dochází k péči a k léčení různých psychických potíží, duševních nemocí, mentálního zaostání a podobně. Takže pokud rodina poslala dítě do této léčebny, nebylo to kvůli tomu, že se chtěli dítěte zbavit, ale opravdu mu chtěli pomoci. Bohužel, drtivá většina dětí, které se dostaly na tuto kliniku, tak byly děti z dětských domovů či prostě ze systému. Součástí této léčby bylo rozstřídění dětí, zdali, bude to znít hrozně, stojí za záchranu či nestojí za záchranu. Děti trpěly v hrozných podmínkách, byly podvyživené, často byly fyzicky bité, psychicky týrané. Opravdu podle těch rozhovorů přeživších, ke kterým se později dostaneme taky, tak z toho dostanete pocit tradičního koncentračního tábora. Akorát, že s tím rozdílem, že ty pacienti byly všechno děti a opravdu klidně i opravdu malinké děti. Děti, které nikdy nic neudělali, ale prostě protože je nějaký doktor na začátku při tom vstupním pohovoru, chcete-li, protože nechci říct pohovoru, většinou ty doktoři ani neviděli ty děti, jenom prostě se podívali na papír, zhodnotili je a taková maličkost, jako je znaménko mínus či plus, rozhodovalo o životě a smrti dítěte. Podle čeho víme, že zemřelo v této klinice přes 800 dětí. Zmínila jsem tedy ty vykopané ostatky, ale takový až skoro nejvíc šokující poznatek, který jsem zjistila, když jsem hledala informace o tom, je, že když dítě zemřelo na této klinice, tak jeho mozek a mícha byly uschovány do formaldehydu, do skleněné nádoby a uschovány do velikých polic ve skladišti, v sklepním prostoru právě této kliniky. Ne jako nějaký suvenýr, jako materiál, na kterém se následně dělaly další pokusy. Začněme pěkně na začátku. V roce 1938, když Hitler se dostal k moci a začal spřádat, nebo spíš rozvíjet ten celý svůj plán na čistou Evropu, tak součástí toho byl právě tento plán, jakým způsobem pročistit nejen kohokoliv, kdo není Ariec, tito lidé většinou skončili v koncentračních táborech a byli splinováni, ale také co s dětmi, které jsou sice německého původu nebo arijského původu, ale z nějakého důvodu jsou jakoby v úzovkách vadné. Hitler totiž chtěl pokud možno krásnou, čistou arijskou rodinu, pokud možno s dvěma dětmi, které se dobře učí, jsou fyzicky pěkní nebo prostě bez vad a samozřejmě odolní i duševně. Takže kdokoliv, kdo měl nějakou tu vadu fyzickou či duševní, podle jejich pohledu, byl takzvaný život nehodný života. A právě tito lidé, buďme upřímní, mluvíme o dětech, právě tyto děti byly posláni do podobných zařízení, jako je Am Spiegelgrund. To zřízení dětského oddělení v té klinice Am Steinhof, jak se jmenovalo to celé zařízení všech těch budov, bylo možné až potom zmiňovaném nápadu vyčištění té rasy, který je znám pod jménem akce T4. Opravdu tato celá organizace hodnocení, dokumentování a případně posílání dětí pryč začala na jaře v roce 1938 a byla to obrovská akce, kdy do toho byly zapojeni lékaři, porodní asistentky, sestry a podobně, kdy opravdu hned, jakmile se to dítě narodilo, tak lékař na něj víceméně vypsal nějakýsi různý posudek, který popsal, jak to dítě vypadá a zdali náhodou už během toho narození nemá nějaké ty nalezené rádoby vady. Mimochodem, mezi tyto vady mohlo být klidně i genetické zatížení, můžeme to tak nazvat, od rodičů. A to nejen duševní potíže, či nějaké fyzické problémy, či nemoci, které by opravdu to dítě teoreticky, když duševní problémy asi těžko, ale ty, myslím, spíš ty nemoci, genetické nemoci, které by mohlo opravdu zdědit,
Němci se na to dívali tak, že například takový alkoholismus je dědičný, je to dědičná vada, a tak i takové dítě, které bylo naprosto v pořádku a jediným přečinem v uvozovkách, dneska budu dělat hodně uvozovek, přečinem byl fakt, že jeho otec či matka byli alkoholici. Opravdu v roce 1941 bylo tímto způsobem zdokumentováno přes 70% všech novorozených dětí. Tím myslím ne, že bylo posláno pryč, ale bylo zdokumentováno, zda je v pořádku, či vykazuje nějaké fyzické potíže či problémy hned při narození. Navíc tato genetická hodnocení při narození byla spojována se školním hodnocením. Takže i když dítě prošlo, hnedka na začátku, když se narodilo, prošlo, vypadalo bezproblémově, začalo chodit do školy a začalo mít problémy ve škole. A to nemusí vůbec mít nic společného s tím, že by bylo nějaké zaostalé, prostě jenom mělo špatné známky. Do toho hodnocení se to dostalo také a následně, pokud se rozhodlo, že ta školní docházka a ty výsledky ve škole, ty akademické výsledky nejsou dostatečně dobré, takové dítě bylo posláno na tuto kliniku také, aby se zjistilo, zdali je takzvaně vychovávatelné. Pro tento ústav se otevřely pavilony lichých čísel od 1 až po 17 s celkovým počtem 640 lůžek. Z těchto 640 lůžek 40 bylo určeno pro kojence do věku 1 roku, 60 lůžek pro batolata do věku 6 let, 300 lůžek pro děti školního věku do 14 let a 240 pro mládež do 18 let. Mimo tyto léčebny tak byly vystaveny hned v několika pavilonech samozřejmě ubytovací prostory, to jsem teďka o tom se zmiňovala, ale také jakoby školní budovy, kde mělo docházet k výchově těch dětí. Ale nejznámější jsou pavilony 15, 17 a 18. V pavilonu 15, které bylo známé jako kojenecké oddělení, v tomto oddělení se právě prováděla ta dokumentace. Dokumentace o tom, zda dítě nemá nějakou genetickou vadu či fyzickou vadu, která by poté následně vedla k té léčbě v uvozovkách, či rozhodnutí, co se s dítětem následně stane. V pavilonu 17 a 18 ten byl vytvořen pro starší děti právě toho školního věku, kde je měli pozorovat, jak se vzdělávají, zdali mají dostatečně dobré akademické výsledky, plus samozřejmě i ta kombinace toho, zdali nemají nějaké genetické vady či fyzické vady. A zmínila jsem, že se tyto pavilony a tyto části celého ústavu velmi často přejmenovávaly. Bylo to hlavně z toho důvodu, aby měly taková vzletná jména, které na první pohled vypadají jako velmi profesionální a jako místa, kde opravdu lidi ví, co dělají a poskytují tu správnou péči a službu dětem. Ono to takový manévr, jak prostě trošičku zakamuflovat to, co doopravdy dělají. Protože oficiálně navenek to opravdu byl ústav pro výchovu dětí, pro léčbu, pokud ty děti nebyly úplně 100% zdravé a pro vzdělávání. V realitě to ovšem bylo místo, kam se tyto děti dávaly, aby se jich někdo zbavil a jako bonus navíc, tak během toho pobytu, co tam ty děti byly, tak byly vystaveny i různým pokusům a samozřejmě týrání, hladovění a podobně. A tato akce T4 neměla na svědomí pouze děti. Děti byly součástí toho celého plánu. Samozřejmě to bylo zaměřeno na jakékoliv pohlaví i na jakýkoliv věk. Mimochodem v klinice bylo otevřeno dokonce speciální křídlo, které bylo určené pro ženy asociálního typu, které se tam léčily také. Lidem samozřejmě tohle nepřišlo úplně korektní a tak se postupem času zvedalo více a více vln nevole vůči těmto akcím, jako je akce T4. Obzvlášť, když se začalo zvyšovat množství úmrtí pacientů a rodiny, přestávaly dostávat informace o tom, co se stalo s jejími příbuznými. Dobrým příkladem může být jeden z roku 1940, kdy zdravotní sestra a matka jednoho z dětí, které byly umístěny na klinice, Anna Wedel, vytvořila protestní hnutí proti evakuaci a samozřejmě zabíjení dětí. Ačkoliv spousta rodinných příslušníků
a jiných lidí, které to zajímalo, zajímaly je osudy těch dětí, poslali spoustu dopisů na hlavní radu SS, tak nikdo s tím nic nedělal a naopak tyto protesty byly poměrně násilně ukončeny právě vojáky SS. Postupem času byl na Hitlera vyvíjen tlak ze všech různých stran, nejen ze stran lidí, což mu víceméně asi bylo jedno, ale i ze stran politických, popřípadě z katolické církve a tak dále. Až v roce 1941 se tedy rozhodl Hitler oficiálně tuto akci T4 ukončit. Ovšem, to neznamená, že pacienti stále nezemřeli, neumírali a nebyli odváženi do těchto léčeben. On totiž prostě jenom v potají vytvořil další akci, která dělala úplně to stejné, akorát pod jiným názvem. Například tato akce T4 byla ukončena, ale následně právě trošičku jakoby v pozadí a v potají se vytvořila nová akce, akce 14F13, která dělala úplně to stejné. Tedy pojďme na tu asi nejtěžší část, na popsání toho, jaký tam vlastně byl život na klinice. Máme tyto informace díky rozhovoru přeživších a také částečně podle té dokumentace. Doktoři velmi často falšovali úmrtní listy těchto dětí, kdy tvrdili, že příčinou smrti bylo něco jiného, než to bylo v realitě. Takže, jak byly děti vybírány, jsme si víceméně řekli. Jak probíhal tento rozhovor nebo rozřazovací dotazník? Podle toho rozhovoru, nebo tu útržku rozhovoru jednoho z přeživších, bylo naprosto šílené, ty děti tam žily prostě v naprostém strachu. Kdykoliv přišel někdo z těch doktorů, tak tam stáli opravdu všichni, opravdu jak když vidíte ty filmy z koncentračního tábora, ale v dětské verzi. Ty děti byly vyděšené, vystrašené a kdykoliv přišel ten doktor, ukázal na nějaké dítě, to dítě odešlo s těmi lékaři pryč, tak už nikdo nikdy neviděl. Děti tedy byly rádoby pozorovány během toho vzdělávání, ale také byly používány jako pokusní králíci pro různé pokusy, pro různou šokovou terapii, pro terapii v horké vodě nebo naopak v ledové vodě. Velmi často byla dětem píchána takzvaná sírová kůra, což byla vlastně injekce, která obsahovala chemikálii, která byla píchnutá do nohou, kdy jeden z těch přeživších popisoval, že to bylo naprosto nepřekonatelná bolest, kterou zažíval a znemožňovala mu prakticky chodit, což byla jedna z variant, jak ty děti imobilizovat, aby nemohly například utéct či dělat problémy. Také některým dětem byla aplikovaná spinální injekce, tedy do páteře, apomorfinu či fenobarbitálu. Často byly děti předávkovány sedativy, protože jim je dávali, aby byly v klidu a nedělali problémy, plus podvýživa, fyzické týrání dětí. Děti byly často vystavovány extrémním teplotám, ať už chladu nebo větru, byly mokré, například byly necháni na větru, kdy dostali zápal plic, zemřeli na zápal plic či na tuberkulózu. A když mluvím o tuberkulóze, děti byly často používány jako pokusní králíci pro vakcínu, která se vytvářela proti tuberkulóze, kdy v zásadě v té fázi prakticky píchly ty patogeny tuberkulózy a víceméně čekali, co to s nimi udělá, zdali to bude fungovat jako správná vakcína či nikoliv, a spousta dětí právě na tuberkulózu zemřelo. Teď bych se chtěla věnovat chviličku specificky, když to bude úplná kapička v moři, ale minimálně pár známým obětem, dětem, které právě bohužel během pobytu v této klinice zemřely, a jejich pobyt v této klinice a bohužel i jejich smrt je zdokumentována. První z nich, Gerhard Zetner, byl pacient, který byl přijatý do Am Spiegelgrund 10. října v roce 1942 a následně zemřel následujícího roku 12. prosince v roce 1943. A právě jeho mozek byl nalezen mezi spousty jinými ve skleněné vitríně v suterénu kliniky a vitrína, ve které byl, tak byla označena jako idiotství. Irma Sperling byla 3letá dívka, která měla problémy s učením a možná byla autistická, to se můžeme dnes jenom dohadovat. Byla popsána jako takzvaná plochá hlava, zjevné obličejové boule a tlustá čelist. Takhle nechutně byly ty děti popsány.
Sperling byla klinikou prohlášena za idiota a její rodina obdržela oznámení o její smrti v roce 1945 plus náklady na potvrzení o péči. Anne-Marie Tanner je mladá dívka, která byla přijatá na klinitku v roce 1943, kde jí doktor Gross, a budeme si o doktoru Grossovi povídat za chviličku, léčil kvůli křivici. Zemřela o 15 měsíců později ve 4 letech, údajně měla být otrávena. Tanner byla vysazena na této klinice jejími vlastními rodiči, kteří nevěděli, že její přijetí na kliniku by mohlo mít za následek její smrt. Alois Kaufmann byl jeden z těch, můžeme v uvozovkách říct, šťastných, proto muž, který přežil Am Spiegelgrund. Dostal se tam jen proto, že se narodil mimo manželství v roce 1943 a jeho matka se ho při narození vzdala. V tom roce 1943 byl přijat s syfilidou, kterou s největší pravděpodobností zdědil, když jeho matka byla těhotná, a Gross, zase doktor Gross, ho léčil 22 měsíců. Další přeživší je Rudolf Karger. Byl to pacient, který byl přijat do Am Spiegelgrund 1. září v roce 1941. Karger byl po pokusu o útěk vážně týrán a později si i vzpomíná, že nebyl snad jediný den, kdy by prošel bez fyzického testu. Poslední muž, který přežil, je Friedrich Zafrel. Je to pacient, který byl poslaný do Am Spiegelgrund ve věku 11 let. Byl opět Grossovým pacientem a byl obětí různých lékařských experimentů a dlouhodobé izolace od ostatních dětí. A byl označen za dědičně vadného kvůli tomu, že jeho otec byl alkoholik. Tohle byla pouhá kapička v moři, jenom malinká ukázka toho, co museli ty děti vydržet na klinice a co museli podstoupit. Pojďme se podívat na druhou stranu, za tu oponu, tedy na lidi, kteří měli s tím něco společného, na vedoucí personál kliniky. Od 24. července v roce 1940 byl v čele kliniky Erwin Jekelius. Program T4 nebo akce T4 ho mimochodem pojmenovala jako jeho největšího odborníka na dokumentaci pacientů. V září v roce 1941 Royal Air Force stáhlo dokumenty, které popisovaly detaily o tom, jak se k těm dětem choval, a informace o těch četných vraždách, ke kterým docházelo na klinice, což nakonec vedlo k jeho odvolání z funkce ředitele kliniky. V roce 1945 byl poté zatčen sovětskými silami. Stanul před soudem a v roce 1948 byl v Moskvě odsouzen k 25 letům těžkých prací. Nakonec zemřel na rakovinu močového měchýře v sovětském pracovním táboře v květnu v roce 1952. Po Jekeliusovi nastoupil na 6 měsíců na místo ředitele Hans Bertha. Bertha se velmi aktivně podílel na založení akce nebo toho programu T4. Bertha bohužel nikdy za své činy nestanul před soudem a použil svoji 6měsíční kariéru na klinice pro takový kariérní boost. Velmi se podle všeho zajímal o epilepsii a tak jakýkoliv pacient, který zemřel na klinice s epileptickými záchvaty nebo měl minimálně v té dokumentaci, že trpěl epilepsií, tomuto pacientu a jemu podobných byl odebrán mozek a Bertha ho používal na své pokusy. 1. července v roce 1942 převzal pozici ředitele kliniky Ernst Illing. Ten dříve pracoval jako vedoucí lékař dětského oddělení v Národním ústavu Brandenburg-Gerden po boku nechválně proslulého doktora Hanse Heinze. Illing si svoji pozici udržel až do dubna roku 1945. V roce 1946 stanul před soudem a byl odsouzen za mučení, vraždění, tu eutanázii a za všechny ty válečné zločiny a za zabití nejméně 250 dětí. Illing byl později toho roku odsouzen k smrti a oběšen. Heinrich Gross, to je právě ten doktor Gross, o kterém jsem se zmiňovala, když jsem popisovala ty přeživší pacienty. Heinrich Gross byl vyškolen tím nechválně známým doktorem Hansem Heinzem. Stal se v roce 1940 vedoucím pracovníkem pavilonu 15. A je to až skoro neuvěřitelné, ale více než polovina dětí, které ve Spiegelgrundu zemřely v rukou doktora Grosse.
Gross byl právě jeden z důvodů, z těch hlavních důvodů, proč se ty tkáně, ty mozky a míchy dávaly do formaldehydu těch všech dětí, protože Gross velmi často využíval ty děti zaživa i po smrti pro své experimenty. A co mě nejvíc naštvalo, bylo to, jak to s ním skončilo. Protože v roce 1950 se v Rakousku stanul před soudem a byl odsouzen za zabití. Ovšem byl odsouzen na ubohé 2 roky, které si stejně nikdy neodseděl. Následně se z něj stal známý vědec, odborník, byl úspěšným řečníkem. Dokonce v roce 1975 obdržel čestný kříž za vědu a pokrok, který mu byl naštěstí v roce 2003 odebrán. Poté v polovině 90. let, 1995, bylo více otevřeno dokumentů o nacistické éře a o těchto pokusech na dětech a znovu se otevřely případy proti Grossovi. Následné vyšetřování potvrdilo na 100%, že měl Gross něco společného se smrtí 9 dětí, což je, buďme upřímní, velmi podhodnocené číslo, ale byly tam prostě fyzické důkazy, že 9 dětí, které on měl v péči, zemřelo a mělo v těle zbytky jedu. Ovšem, Gross už před soudem nestanul, protože byl shledán nezpůsobilým stanout před soudem a v roce 2005 následně zemřel. A nakonec to máme 2 ženy. První z nich, Margarete Hübsch, asistovala Heinrichu Grossovi a chvíli vedla částečně tu kliniku v době, kdy Gross musel narukovat. Mezi 15. a 18. červencem v roce 1946 stanula před soudem po boku Ernstem Illingem a druhou ženou, o které se budeme bavit, Marianne Tyrk. Na rozdíl od Illinga a Tyrk byla zproštěna viny. Poslední žena, Marianne Tyrk, sdílela odpovědnost za kliniku spolu s Heinrichem Grossem a během soudního procesu se sama přiznala k občasnému podávání injekcí dětem. Počet obětí ovšem neznala, což je smutné, protože to znamená, že to množství bylo tak velké, že si to ani nemohla zapamatovat. Byla odsouzena k 10 letům odnětí svobody, ale odseděla si pouhé 2. V roce 1948 dostala podmínku, no podmínečné propuštění, kvůli údajně špatnému zdravotnímu stavu. Nakonec ovšem v roce 1952 jí byl trest obnoven a po odpykání zbytku trestu byla propuštěna a už se do medicíny nikdy nevrátila. Ještě, aby se vrátila. To údajné zapojení Hanse Aspergera, protože buďme upřímní, všechna jména jsou důležitá, ale jakmile se objevilo jméno Hans Asperger, tak najednou všichni na celém světě si začali více této kliniky všímat, což je docela smutné, ale alespoň se ty lidé na tu kliniku více dívali. Takže jak to tedy bylo s Hansem Aspergerem? Během druhé světové války Asperger pracoval na dětském oddělení Vídeňské univerzity. Tato univerzita byla v těsné blízkosti Am Spiegelgrund. Herwig Čech, který se procházel právě tyto staré dokumenty, staré dopisy a všechno, co víceméně má něco společného s Aspergerem, tak získal informace a získal dopisy, ve kterých Asperger podepisoval ty dopisy a tu dokumentaci Heil Hitler. Což ne, že bych se ho chtěla za jakým způsobem zastávat, ale to ještě neznamená, že tomu tak úplně věřila. Předpokládám, že to bylo takové řečení, které se muselo používat, jako se používá dnes s pozdravem na konci. Ovšem, další dokumenty popisují, že Asperger poslal na kliniku Spiegelgrund hned několik dětí s mentálním postižením. Ačkoliv není potvrzeno, že by Asperger věděl o tom, že se na té klinice děti neléčili, ale že se tam eutanázovali, či týrali a podobně. Pokud by o tom opravdu nevěděl a měl za to, že se ty děti budou léčit, je trošku zvláštní, že v jednom z dopisů, kde doporučuje přesun jedné holčičky právě na kliniku, píše o trvalém umístění. Což je takové trošičku zvláštní, když jste psychiatra, snažíte se pomoct nějakému dítěti, aby se vyléčilo. Ovšem, aby jsme byli féroví, neexistují žádné fyzické důkazy, že by byl Asperger zapojen do této celé nacistické propagandy, do tohoto projektu T4, pokud to tak chcete nazvat, či tom eutanázování dětí a po válce bylo jeho jméno očištěno. Takže oficiálně můžeme říct, že Asperger s největší pravděpodobností nebyl úplně extra aktivním členem
který by se zúčastňoval tohoto celého programu, ale je zajímavé, že je do této, můžeme to nazvat kauzy, namočen a rozhodně je to tam takové trošičku podivné. A než se s vámi rozloučím, tak bych ještě chtěla zakončit to velmi smutný příběh něčím trošičku pozitivním. Tedy nebude ten začátek úplně pozitivní, protože se budeme bavit o tom, kdy byly vyzvednuty ostatky dětí, ale následně ten památník, který byl vytvořen na jejich počest, mi přijde moc pěkný a musím uznat, že jsem byla taková trošičku dojatá, když jsem si o tom četla, hlavně o tom, jak to vypadá a jak to reprezentuje ten život těch dětí. Už od konce války se snažili zjistit lidé, co se tam stalo a pokud možno, tak ostatky těch dětí uložit na místa tam, kde by měly být uloženy. V dubnu v roce 2002 bylo na vídeňský ústřední hřbitov do speciální části, která je určena obětem nacistického režimu, uloženo 600 uren obsahujících ostatky pacientů z kliniky Am Spiegelgrund. A všechna ta jména dětí jsou podle abecedy sepsána na 8 kamenných deskách. Nakonec je tam přidána taková malá jakoby kamenná lavice, kde je mísa a místo na květiny. Místo navíc nyní obsahuje i několik exponátů, které právě ukazují na tyto hrůzy války a samozřejmě je to památka obětem tohoto systému. A ten stálý památník, který mě tak dojal, byl postaven v roce 2002 a od listopadu v roku 2003 obsahuje 772 osvětlených malých takových stožárků. Každý stožárek je samozřejmě za jedno to dítě. A proč jsou tak uspořádány, aby ty stožáry odrážely tu situaci dětí, které byly drženy jako rukojmí a zbaveny svobody. Pokud bych se někdy ocitla blízko, tak možná bych se tam chtěla podívat jenom kvůli tomu památníku, abych mohla vzdát hold těmto obětem, protože každá oběť nacistického režimu a druhé světové války je potřeba o těchto obětech mluvit, ale když se k tomu ještě přidá ten fakt, že jsou to prostě nevinné děti, které v drtivé většině, ne v drtivé, ve všech případech, neměly absolutně důvod, proč by měly být léčeny. Ano, pokud měly nějakou duševní poruchu, tam bych možná nějaké léčení viděla, ale doopravdické léčení, ne to, co dělali nacisti. A ačkoliv nebudu ve vražedné mysli mluvit o klasických koncentračních táborech, protože si myslím, že to není úplně moje místo o tom mluvit, existuje mnohem lepších zdrojů, kde se dozvíte informace o obětech koncentračních táborů. Říkala jsem si, že aspoň tímto dílem bych mohla trošičku poukázat na ty hrůzy druhé světové války, hrůzy nacistického režimu. Ani nevím, jak toto video ukončit, protože mi přijde nepřístojné začít klasické, pokud se vám video líbilo nebo vás zaujalo. Já myslím, že taková tichá památka a tiché vzpomínání na tyto děti je možná až nejlepší způsob, jak bychom mohli vzdát trošičku hold těm obětem. Já doufám, že se uvidíme u příštího videa další týden. Mám pro vás připraveno už něco spíše tradičnějšího, co se týče vražedné mysli. Jedná se o muže, který byl velmi, velmi dobrým podnikatelem, designérem, měl omotanou politickou scénu rakouskou kolem prstu, ale protože byl moc nenasytný, tak byl nakonec dopaden a celý život se mu zhroutil během chvíle. Já se tímto s vámi rozloučím, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!